29. a 30. dubna se ve Valašském Meziříči uskutečnil jeden z nejprestižnějších mezinárodních rybářských závodů. Jedná se oficiálně o soutěž s názvem Trout Union Cup. Já jsem to přeložil jako světový pohár v lovu pstruhů. Je to obdoba mistrovství světa v lovu dravých ryb na umělé nástrahy. Vzhledem k rozvodněné Bečvě se rybáři po dva dny přesunuli na jezero v Hustopečích. Jak to ovlivní třeba průběh závodu? No, já si myslím, že dost to ovlivní, protože je to úplně jiný způsob chytání. Závodníci se připravovali na řeku a tím pádem v podstatě na chytání úplně jiným způsobem. Ryba se chová úplně jinak, paradoxně vysadil se i tady potoční pstruh na jezero. Je otázkou, jak se bude chovat v jezeru. Každá ryba je velice důležitá. Ale mají podmínky všichni stejné, takže uvidí se, kdo bude lepší, vyhraje. Stejná soutěž proběhla na Valašsku poprvé již před 2 lety. Letos se rybáři vrátili znovu. Došli jsme ponovno nakon 2 godine. 2015. jsme imali kup na istom mjestu, ali na rijeki Bečvi. Došlo nam je 96 natjecatelji iz 13 zemalje. Smo pustili 1300 kg pastrve. Pro milovníky rybolovu byly dvoudenní závody jedinečnou příležitostí spatřit skutečné mistry svého oboru. Závody mají přísná pravidla. Celkem tady máme 25 týmů. Každý stát může mít 2 týmy. Výjimka je český stát, který má 2 týmy reprezentační a 1 tým organizátorů. Hodnotí se jenom pstruzy, pstruh duhový, pstruh potoční a počítají se tak, že se hodnotí jenom počty kusů, nikoliv centimetry nebo kilogramy, takže s tou rybou se zachází šetrně a vrací se hned do vody. Většina závodníků a těch špičkových si to nechce nechat ujít. My tady máme mistry světa Michala Tichého z České republiky, několikanásobný mistr světa z Ruska je tady Alexej Šanin. Tyto poháry, šeky s finanční odměnou a věcné ceny už čekali na vítěze. Slavnostní zakončení závodů se uskutečnilo v zámku Žerotínů za účasti organizátorů a starosty města Roberta Stržínka. Já jsem hrozně rád, že jsme mohli hostit více než 20 týmů z celé Evropy, které se tady sjeli. Špičkoví sportovní rybáři opravdu tady strávili 3 dny a pro naše město je to velice dobrá reklama. Staňa Pernický je náš excelentní rybář, je to to nejlepší, co náš region má. Je to člověk, který jednak má špičkové kontakty po celém světě a hlavně je duší celé tady téhleté rybářské velké seance. V jednotlivcích se na 3. místě umístil Josef Mešleny, 2. místo patřilo Raulu Grozovi a vítězství si překvapivě odváží bulharský rybář Petar Lakov. Mezi 25 soutěžními družstvy pomyslné stupně vítězů obsadil A tým České republiky na 3. místě, slovenská reprezentace skončila 2., i když patřila k favoritům soutěže. Co jsou vlastně mistři světa? Kteří vlastně minulý rok ve Svitu na Slovensku vybojovali tu mistr světa 4. Je to Peťa Horňák, který vlastně dvojnásobný individuální mistr světa, Lukáš Holý, který byl více mistr světa, je tam Jura Smatana, který skončil 5. a Benjamínek tohoto týmu je vlastně Peťo Marcin, který vlastně na letošní mistrovství světa bude debutovat, které se bude konat vlastně v Itálii. Prvenství si z Valašského Meziříčí odvážejí rybáři z Maďarska.